Pražská mincovna uvádí mimořádnou pamětní ražbu Muži 28. října. V říjnu 1918 se v obecním domě sešla pětice vlivných mužů. Jejich setkání bylo aktem vedoucím k vyhlášení samostatné republiky. Událost připomíná Pražská mincovna pamětním medailonem výtvarnice Lenky Nebeské. Inspirovaly mě reliefy od sochaře Šejnosti na pamětní desce v obecním domě, kde býval pánský klub. Tam sídlí Pražská mincovna a právě díky tomu jsem měla tu možnost se do téhle místnosti podívat. Ústředním motivem averzu je svatý Václav na koni. Symbolizuje pomník, který je na Václavském náměstí a pod kterým se odehrávaly veškeré významné události téhle země. Nápis na rozvinuté vlající stuze korouhve připomíná vznik Československé republiky 28.10.1918. Za postavou Václava jsem umístila střední znak Československé republiky. Pod československým znakem čteme větu provolání Národního výboru z 28. října. Lide československý, tvůj odvěký sen se stal skutkem. Na rubové straně mám umístěny 5 medailonů s reliefy mužů 28. října. Antonín Švehla, Alois Rašín, Jiří Stříbrný, František Soukup a Vavroš Robár, to je pětice, které se přezdívá Muži 28. října. Portréty jsem doplnila lipovými listy jako symbolem národního stromu. Uprostřed medaile bude umístěný nápis Muži 28. října. Medailon Muži 28. října se razí z ryzího zlata, stříbra a mědi. Náklad z drahých kovů je striktně limitován.